Třeba jako, jako zajímavá věc, kdy já jsem měl svoje osobní prodření, tak bylo, jsem dostal svoje firemní auto, že jo? Firemní auto. I můj děda, který dlouho čekal, až půjdu pracovat na doli, nějakou pořádnou práci, tak řekl, teď máš to firemní auto, tak to už je asi něco. Já jsem si udělal po chvíli takovou kalkulaci, kdy jsem se podíval, že jezdím z Kladna do Prahy, ale po roce jsem si všiml, že průměrná rychlost na tachometru dlouhodobá je 41 km za hodinu. Náklady na kilometr jsou 8 km na 8 korun na 1 km. Takže já za těch 41 km, který jedu tu hodinu, musím vydat 328 korun. Na který tenkrát jsem měl čistou hodinu 180 korun, což není jako málo, jo? To je nějakých 50 tisíc rubího. A já na to musím jedat celá 8 hodiny pracovat, že já hodinu jedu. Tak hodinu celých 8 jako sedím, abych si vydělal to hodinu jízdy. Tím pádem se mi ta reálná rychlost toho auta snížila na 14,16. Což kdy jaký lepší je, že to zvládne. Tohle, když jsem si jako uvědomil, jakým jsme jako kole, že spousta lidí fakt jako je nadšená z toho, že má auto, jede do práce, kde sedí na to, aby vydělala na to, aby mohla jít s autem do práce. Tak, takhle se to nějak kumulovalo.